Pokud chcete narysovat střední příčky v trojuhelníku, tak musíte vědět, co to ty střední příčky jsou. Střední příčka je spojnice středu stran. A podle toho se to taky rýsuje. Takže jako první věc, kterou si narýsujeme, budou středy všech tří stran v tom trojuhelníku. Jak narýsuju střed strany? Potřebujete na to kružítko. Teď budeme rýsovat třeba střed strany BC. Zabodnete do vrcholu. Do kružítka si vezmete odhadem o trochu víc, než je polovina té strany. A pak tady uděláte takový oblouček. Potom nesmíte pohnout s tím kružítkem. Musí zůstat stejně roztažený. A zapíchnete do druhého vrcholu té strany, u které chceme hledat ten střed. A znovu uděláte oblouček. Tak. Teď vidíte, že mě se to tady neprotlo, takže já znovu zapíchnu do toho B, to se vůbec nic neděje. A ten můj první oblouček, co jsem udělala, protáhnu. Tak, doufám, že je to tam vidět. A teď tady mi vznikly takový dva body. Tady je jeden průsečík a tady je druhý průsečík. Vyvezmete vezmete pravítko, přiložíte ho k těm dvou průsečíkům, těch obloučků, co jsme tam dělali. A teď přesně tady na té straně je střed. Střed Té strany A. Tak, úplně stejně narysujeme střed strany AB. Takže zase zapíchnu do jednoho z vrcholu té strany, vezmu si odhadem o trochu víc než je půlka a zase buď to budu dělat takhle celý oblouček, anebo se ještě dělá, že se tady udělá jen takový křížky, aby jsme tam neměli tolik čár. Takže nedělám celý oblouček tentokrát, ale udělám si jen takhle dvě čáry. Zapíchnu se stejným stejně roztaženým kružítkem do druhého bodu a zase si tady udělám jenom takhle ty křížky. Tak, tady mi to zase nevyšlo dole, takže znovu. Ještě to tady protáhnem. Tak, jo, a je to úplně stejný, jako kdybych tam udělala takhle celý ten oblouček, jenom se mi tam nepletou ty čáry. Teď najdu zase ty dva průsečíky, tady je jeden, přiložím k němu pravítko, tady nahoře mám druhý, takže pravítko srovnáme tak aby bylo přesně na těch prusečíkách, těch obloučků, těch kružnic a zase na té straně, kterou jsem chtěla rozpůlit, u které jsem chtěla najít střed. Udělám značku a mám střed strany C. Tohle je strana C, protože je naproti vrcholu C. Tohle byla strana A, protože je naproti vrcholu A. A teď tedy ještě uděláme střed strany B. Zase zapíchnu do AC. Vezmu odhadem o trošku víc než je půlka. Udělám si tady ty obloučky. Z druhého vrcholu stejným poloměrem. teď pravítkem spojím ty dva průsečíky, které mi tam vyšly a vyznačím na straně střed. To je střed strany B. Tak. Takže to jsme našli středy. A teď já jsem říkala, že střední příčka je spojnice středu stran. Takže my teď spojíme ty středy stran a tím dostaneme tři střední příčky. Tady spojím SA a SB a mám první střední příčku. Pak spojím SB a SC, mám druhou střední příčku. A pak spojím SA a SC a mám třetí střední příčku. Když je narýsujete dobře, tak vám ty střední příčky, ten původní trojuhelník, rozdělí na čtyři menší schodné trojuhelníčky. Kdybyste si to teď vzali a rozstříhali to na ty jednotlivé trojuhelníčky, tak vám všechny budou sedět na sebe, budou všechny úplně stejné, schodné. Jo? Takže tady ty tři čáry, to jsou střední příčky v trojuhelníku.